Ještě budeš papat? Budu papat. A co je v polívečce všechno? Co tam všechno je v polívečce? Bambůky, Brambůrky, co ještě? rýži, Co? papa mi rýži, Jo, rýži, papám rýži. A co ještě tam je? jo, jsem bambou, Další brambor? Řekni mrkvička. markečka, A kukuřice. kukuřice, A je to dobré? Je to dobré? Pěkně opatrně, papi. Máš grindáček, že? Marinka je kasiva, Co? udusím Martinek, Dusil ses? udusit, Udusit? Ses mohl? jo, Musíš papat opatrně, že? Tak, a je tam aj smetánka. tam je metanka, Ano. Budeš velký chlap. Řekni, Martinek vyroste. jo, vývote, up, pop, Nehraj si a pěkně papej lžičkou, up, abys byl veliký. a hop, Pak si půjdeme odpočinout. a hop, No. A s kým budeš spínkat? tatínkem, Tatínkem? A s kým ještě? popkem, S dědou Pepkem? A s kým ještě? Vezmi si nějakou hračku? Ne. popkem nepínkám. Už tam je, Rýže tam je. budeme pínkat. Potom půjdeme spínkat, no. A co byl Krteček? Co tam Krteček dělal? V pohádce. Tabka, Co? tabka, Ťapkal?